Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze hry Stardew Valley. Nové ráno, i když teda jsme pěkně unavený stále, tak to jsme se asi moc dobře nevyspinkali. Naplníme si konvičku, podívám se, co nám... nechci zalít schránku poštovní, ještě mi vyrostou dvě a bude mi chodit víc nevyžádaný pošty. Přečteme si, co pro nás mají. Willy nám tady posílá, že se zrovna vrátil z rybářského výletu a měl bych přijít dolů na pláž někdy. Něco tam pro mě má. No tak se asi dneska zastavíme na pláži. Jen co si tady zalijeme ty naše záhonky, protože nám tady rostou hezky věci. A zalívat si to můžete takhle hezky si stoupnout do středu. Ani se musíte hýbat a zalijete si takhle hezky 9 políček. Najednou. Tohle to už nezalijete, jo? To už takový dosah nemá. Vždycky jenom po jedno políčko. Tak. No ale jsme teda pěkně unavený, to je docela problém. Co tohle z toho? Hele, to nám přidá 40 energie, tak se napapáme. Ano. Mňam, energie půjde nahoru, o něco. Málo, to je dobře. Tohle co si dáme asi tady do bedničky. Tak. Víc toho nemáme, nepotřebujeme. Můžeme my už vytvářet, nemůžeme ještě vytvářet. Počkej, quest. Jasně. Před 5 hodinou. Tak to jsme ještě v klidu, protože máme teprve úplně ráno, 8 hodin, ještě nejsou otevřený žádný obchody, nic. Ale pak si můžete dělat jídlo, vlastně, který vám dodává energie, protože ve Stardew Valley vlastně toto farmaření víceméně máte hotový během chvilky, už během dopoledne. A pak, a pak vlastně co dělat, že jo? Kudy se, tudy. Takže, ale je o to, že to farmaření vám docela čerpá energii, no, tak, sakra stromy. Takže musíte si připravit něco, co vám tu energii doplní. Tak a jsme tady na molu. Rybář Willy se zde kolíbá na kraji. Vypadá docela nebezpečně. Mohl spadnout. Willy je takový dobrý. Nazdárek, synku. Slyšel jsem, že jsi tady nový ve městě. Rád tě konečně poznávám. Stále se snaží zpamatovat se z měsíce na slaných mořích ve slan... byl to... No, big haul. Já neznám rybářskou terminologii, ale prostě byl to úspěch, no. Takže chytli hodně ryb. Výborně, našetřil jsem hodně peněz, abych si konečně mohl koupit nový prut. Tady, chci, abys měl můj starý rybářský prut. Je pro mě důležité, aby to umění rybářství zůstalo stále naživu, aby tady stále bylo s námi. A možná si z obchodu občas koupíš něco možná koupím, nevím. Ale máme rybářský prut, můžeme chytat ryby. Bambusový prut, no. To byl hodně levný prut, teda, to ses nepředal, Willy. Školník Willy. Je tady dobrá voda v údolí. Hodně druhů ryb. Všechny druhy ryb. A jasně, můj obchod je znovu otevřen, takže se můžeš zastavit, aby si nakoupil nějaké zásoby. A taky koupím všechno, co chytneš. Jestli to smrdí, tak se to prodá. if it smells, it sells. Hehe. To je to, co můj starý říkával. Ještě nějakou fajfku tady má.
Tak, my máme prut a s prutem se chytá... Nějak jsem moc nepochopil, k čemu je tam ta... K čemu je... Ta síla toho hodu, jako, co to ovlivňuje? Protože to není vzdálenost. Musíme držet tu zelenou. Musíte zdržet tu zelenou čárku na tom obrázku té ryby. Jeden palec, to je prťavoučká sardinka, jak nám takhle ty, koukněte se na svůj palec, jo, koukněte se na svůj palec, víte, jak je dlouhý jeden palec, 2,5 cm. Ta délka jeden palec, ne ten váš palec může být nějak divně malej nebo divně velký, to už je jedno, ale prostě oficiální délka palce je 2,54, něco takového. A taková rybička nám dala tak zabrat, no co to je? Jo, nechápu úplně, co to ovlivňuje, protože jako vizuálně to neovlivňuje vzdálenost. Ať už to nechám jenom na jednu čárku, nebo to hodím úplně, nebo to podržím. Zase. Je dobrý teda, že tady je takováhle minihra. Musíte si s tím dávat trošku pozor. 4 palce sardinka, to byla velká sardinka už. Zkusíme ještě. Co se mi líbí tady je to, že ať už ty plodiny, které pěstujete, nebo asi i tohle, tam nic nebylo, nebo i tohle, že jo, teď jak jsme to chytli, teda asi ne tady vizuálně, když to máme v tom inventáři, ale když jsme to chytli, tak se to tam psalo, ta rozdílná délka, ale že ty plodiny, které pěstujete, tak mají i rozdílnou kvalitu, jo, že buď máte takhle obyčejný, anebo u nich máte stříbrnou hvězdičku, anebo zlatou hvězdičku. Což ovlivňuje tu kvalitu té plodiny a ty se zlatou a stříbrnou hvězdičkou se prodají za větší peníz než tyhle ty obyčejný. Takže je fajn, že to není úplně všechno stejný. Hele, tady to je takový nějaký divný, tak to zkusíme tady. No, rybaření mi tady teda extrémně připomíná rybaření ve World of Warcraft. Možná zkusíme takhle. Jako zdá se mi ta síla toho hodu, že to jako je, ale vizuálně to hází furt stejně daleko. Ta se pere. Můžeme nechat dole. To je v pohodě. Tak, super. Zase sardinka. Já chci chytit něco jiného než sardinku. Když říkal, že tady je spousta druhů ryb, vše možný druhy ryb, všechno. Sakra, jsem unavený už. Doháje. Budeme muset sežrat jednu sardinku, anebo budeme muset rychle pelášit domů. Ještě chytíme jednu rybu a mažeme domů. Prodáme sardinky. Nemůžeme tohle sežrat. Kytka nám energii moc nepřidá. Klacek. Dobrý. Tak nic. Hele, Vili, já ti tady prodám sardinky. To je hezký obchůdek. To je pěkný obchůdek. Je to nádoba plná hemžících se červů. Smrdí to jako něco strašného. Růžové krevety. Živý, všechno je tady živý. Chum bucket. Tyjo, vůbec neznám rybářskou terminologii v angličtině. Červy. No nic, vlíku, hele. Mám plno... Tak jsme vydělali nějaký peníze. Kolik? 120 zlatáků jsme vydělali. To je slušný. Vlíku, jsem unavený, do domu. Hele, můžeme se brát. Někdo tam dřív žil? Co je tady? Tady je něco
naplavenýho, rozbouranýho. Co jsou tyhle sochy? To je druhá socha, kterou jsem tady našel v tomhle. V tomhle městě. Co je? 300 kusů dřeva by se dalo opravit, jo, se 300 kusů dřeva. Aha. Aha, aha, tady je zase nějaký, to můžeme pak vyzkoušet. Zavřeno, jenom Elliotovi přátelé mohou vstoupit nepozvaní. Asi nejsme Elliotovi přátelé. Kde je vůbec Elliot? Elliot. Elliota ještě asi neznáme. My jich ještě hodně neznáme, těch lidí, takže to budeme muset taky napravovat, se budeme muset seznamovat, ale to teďka asi není na pořadu dne, protože jsme teda brutálně unavený a to ještě není ani poledne. Ha, to ještě ani není poledne a... Hele, kytku vezmu. Houba, dá se sebrat houba? Nedá se sebrat houba. No, v podstatě ta energie, to je jediný, co tady tak nějak musíte kontrolovat, ovládat, spravovat z těch vlastností svých. Hele, hodíme tam tyhle škeble, dřevo, tohle si hodíme sem. Prut. Hele, můžeme chytat tady ryby. Tomhle jezírku našem, malým. Jsem zvědavej. Vypadá to, že asi jako možná dokonce taky jo. Chytli jsme nějaký bordel. Už se cítím unaven. Ještě chytneme jednu. Něco jednou. Uvidíme, jestli to bude zase nějaký bordel. Je to bordel. Nějaký noviny. Zmáčený. Okej, tak to zahodíme. V tom... Ne, počkej. Já nechci ale rybařit tady v bedně, tam jsem hodil blbosti. Ale už je unavený, už jenom sotva chodí, tady smutný smajlík. Vyčerpán. Ty je teprve 5 hodin odpoledne a on už je takový celý úplně... Ugh. Tak, ano, chci se vyspat. Tak, tady pokud jste něco prodávali v té bedničce, tak se vám tady zobrazí, co to bylo. A... Za kolik jste to prodali? Koukám, že nikdo nechtěl koupit zmáčený noviny. Ani tady ten odpadek, ani tady ten to naplavený dřevo. No, tak to je škoda. Doufám, že by to tam ten starosta nenechal, protože ten to vždycky v noci chodí vykupovat. Opět jsem jenom tak z půlky, že by pršelo. No jo, ono prší. Hele, a když prší, musím zalejvat. Nemusím zalejvat. Budeme se seznamovat, anebo budeme se... budeme těžit, protože je brzo ráno, je strašně brzo ráno. Takže budeme těžit věci. A pak si půjdeme do města. Pak půjde... Ne, takhle. Ne, sekeru, šup. Půjdeme do města, budeme se tam s někým seznámit, půjdeme k Pierrovi nakoupit nějaký semínka, protože máme... Protože máme peníze. Tady to takhle vyčistíme trošku toho bordelu. Pokácíme, co se dá. Hele, semínka máme nějaký super, zasadíme. Já mimochodem mám takový pocit, že za touhle hrou stojí ten samý člověk, který stojí za Starbound. Ale nejsem si tím teďka jistý. Ruku do ohně bych za to teda nedal, ale myslím, že jsem to někde slyšel. Ale ne sekerů, sekerou bys to ne. Což je docela zajímavý. Protože i ten design je v některých momentech takovej povědomej. Je zajímavý, že teda z té trávy nic jako
že ta tráva nic nám nedává, což je škoda trošku. Kolik je hodin? Bude 9. A už jsem udavený, Tak to jsme trošku přehnali s tím těžením tady, takže to se asi příliš do města nedostaneme, to si asi zase půjdeme lehnout hezky. I když předně teda tady zasadíme semínka. Ale tam ne, tady už je unavený zase. Už je zase unavený. Tak, zasazeno. Počkej, hele, a když si tady takhle, ono to časem zmizí, jo, když si tady takhle vykopete tu díru na to sázení, tak ono to zase zmizí časem. A nebo, už jde krumpáča, ono to zmizí hned. Tak, zpátky a zalezem do postele. Pěkně hnusně, do města nepůjdeme, nechce se nám. Můžeme se mrknout, hele, můžeme se mrknout na televizi, ale na to jsme až moc unavený dneska už. Level 1 foraging, to je nějaký jako zemědělství, lesnictví nebo něco takového, ne? Lesnictví asi, jo. Takže dostaneme plus 1 k sekeře. Stromy občas dropujou semínka. Máme nový recept, divoká semínka, taky to, co nacházíme. Ne, my nacházíme mix seeds, tohle jsou wild seeds. A můžeme si konečně vycraftit ten jako polní nějaký snack, což je docela dobrý způsob, jak si doplňovat energii, protože ono to přidává 45 energie, 18 zdraví teda, no. Ale potřebujete acorn, to je jako nějaký žalud, maple seed a šišku nějakou. Z jedle? Můžete i koukat se na televizi, máme tady kanál jakoby na počasí, na štěstí a Living of the Land, což úplně nevím, hele, tak štěstí. Vítejte u Velvické vědmy, jediného pořadu, kde hlas duchů je cílen přímo k vám. Duchové jsou dneska trošku rozladění. Štěstí nebude na vaší straně. Oh, OK, tak to není dobrý. Tak to jsem... Hele, tady nám vyrostl strom uprostřed naší hezkých záhunků, tak to budeme muset napravit. Strome, budíš pryč. Je mi líto, ale... Jo, tady máme super. Je mi líto, ale... Ale je zajímavý, že to nepadalo, než jsme dostali ten level, že jo. Začalo asi padat až teďka, když jsme dostali ten level. Tak, zalijeme to, než půjdeme někam. No, pak se dají pořídit i ostřikovače a můžete si takhle zalívat, můžete ty záhonky mít zalívaný automaticky, což je samozřejmě strašná výhoda, protože nebudete muset trávit ten čas, hlavně tu energii tím, že budete zalívat, což je trošku jako takový zdlouhavý. Tohle z toho, jo, oni se tady začali objevovat. Jak jsme dosáhli toho levelu, tak tady se začali objevovat tyhle ty věci. Ach jo. Ještě potřebujeme... Tam jsou další. Tady je starý rozpadlej barák. Ale výborně, tak si můžeme postavit field snack. Tak, cokoliv, co to bylo kdysi, tak nyní je to v ruinách. Co je tady? Nic. A tady je jeskyně taková, ale. Tady úplně nevím, jako co tady je. Tady to vypadá jako nějaká sochu, nebo něco tohle, co zase v tom. Tady je něco z toho. Nějaká záhadná jeskyně. Uvidíme, třeba to bude mít určitě ještě nějaký význam do budoucna. No, každopádně si tady můžeme vycraftit tady ten snack.
až budeme hladoví, tak si ho vezmeme. A půjdeme zatím do města. Půjdeme zatím do města poznávat nové lidi, ale nové lidi asi poznáme až v příštím díle, protože už se nachýlil čas a to poznávání bude trvat dlouho. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stardew Valley. No a my se uvidíme zase příště. Tak čau.